Ahoj, zdravím vás. V tomhle videu bych vám hlavně chtěl popřát, abyste byli šťastní. Abyste byli hodní sami na sebe, ale abyste byli taky hodní na lidi kolem vás a aby lidi kolem vás byli zase hodní na vás. A abyste vy i ty lidi kolem vás, i lidi, který třeba neznáte, i vlastně všechny bytosti, abyste byli šťastní. To je to hlavní, co vám chci dneska říct. A nedělám video jenom kvůli tomu, i když, jak říkám, to je to hlavní, co chci, abyste si z toho videa odnesli. Přeju si, abyste byli šťastní a abyste byli na sebe hodní. Mám ještě jednu zprávu, kterou vám chci říct. A myslím si, že není tak důležitá pro mě, ale možná bude důležitá pro vás. A to je, že se s váma chci rozloučit. Zní to asi trošku zvláštně, ale na své životní cestě jsem se dostal do bodu, kdy musím úplně změnit svoje směřování. A to znamená, že se musím rozloučit se všema lidma, se všema věcma, který teď mám. A v říjnu tohohle roku, to znamená říjen 2026, chci odletět pryč. A nebojte, všechno vám vysvětlím, ale hezky po pořadě. Dostal jsem se vlastně shodou okolností k meditaci a k théravádovému buddhismu a zjistil jsem, že život takovej, jak ho žiju teď, je vlastně prázdnej. Že je v něm plno utrpení a že jediná cesta, kterou teď vidím, jak se z toho dostat, je jít cestou Buddhova učení nebo dhamy a proto, abych se mohl touhle cestou vydat, abych se jich mohl věnovat naplno, tak jsem se rozhodl odletět na Srí Lanku a tam meditovat a stát se mnichem. A proč říkám, že se loučím? Protože tam vlastně chci odjet na dobu neurčitou a jestli se někdy vrátím, což teď není jistý, tak možná už nebudu ten stejný člověk, nebo pravděpodobně nebudu ten stejný člověk. A chtěl jsem vám to dát vědět, abych neodjel jen tak jako bez rozloučení, abych se nevypařil. A proto pokud na mě cokoliv máte, nebo chcete říct, nebo na něco se zeptat, tak jsem tady k dispozici. A do října, jak říkám, tady budu a můžu se s váma všema rozloučit. A proč jsem vlastně říkal, abyste na sebe byli hodní? Chci, aby jste si tohle zapamatovali jako můj odkaz. A vím, že možná to bude moc složitý nebo těžký uchopit, ale myslím si, že na mě, jako na Ondrovi, nezáleží tolik, jako na tom, abyste vy zkusili být hodný na sebe a na lidi okolo sebe. Protože to si myslím, že bude dělat svět o něco lepším místem. A já sám bych chtěl dělat svět lepším místem tím, že budu taky pracovat na sobě a budu se snažit mít rád sám sebe, ale o tom, o čem bude moje cesta, se vlastně dozvíte víc v buď článku, který jsem napsal, anebo
v jiných videích a podcastech, který ještě pro vás připravu. A nebo pokud se chcete na cokoliv zeptat, tak mi napište na nejsem@ondrejlopatka.cz a nebo jakýmkoliv jiným způsobem a já se vám pokusím odpovědět na všechny vaše otázky a hned teď vás vlastně můžu už odkázat na rozhovor, který jsem udělal s jedním mým, řekněme, kamarádem a tam jsme vlastně rozebírali, jak jsem se k tomu dostal, jaký jsou moje důvody, proč chci na tu cestu jít, proč chci odjet a jak to možná bude pokračovat dál. Takže odkaz máte dole v popisku a prosím to hlavní, buďte na sebe hodný. Díky.